Vítám vás u dalšího videa. Teď se podíváme na unboxing základní desky Asus Prime Z590P. Zase tady nemáme úplně moc informací. Výrobce je Asus. Prime je taková jejich základní řada. To nejdůležitější je Z590, takže to intelácký chipset Z590 a Pčko, to je takový zařazení v rámci té Prime rodiny. Tak podíváme se, co máme v krabici. Základní deska. Si jako vždycky necháme nakonec. Jinak tady je safety information, bezpečnostní informace nějaký, ani nemá smysl se na to koukat, to bude nějaký nemontujte elektrické součástky v dešti, něco takového. Základní zjednodušený manuál, jak namontovat základní disku do skříně, potom je tady pořádný manuál, včetně DVDčka s ovladačema. Manuál obsahuje všechny věci, popsané všechny konektory. Je tady krytka zadních konektorů do skříně. Potom je tady pár SATA kabelů. Jeden tam je lomenej, jeden je tam rovnej. Potom je tady takovejhle gumovej čtvereček, který podle všeho má sloužit jako taková podložka na novém SSDčko, na M2 SSDčko. Kdybyste měli to SSDčko nějaký tenký, tak aby nebylo prohnutý pod chladičem. A potom tady jsou dohromady tři páry šroubků a takových distančních sloupků. To slouží na M2 SSDčka. Ano, tato základní deska umí osadit tři M2 SSDčka, což je dobrý. Jdeme se podívat, jak to vypadá na té základní desce. Hlavní součástí na základní desce je soket 1200, to je pro intelácký procesory 10. a 11. generace, neboli 10000 a 11000 procesory. Tím, že se jedná o chipset Z590, tak proti předchozímu chipsetu, který měl stejný soket proti Z490, dochází k několika celkem výrazným změnám. Za prvé, procesor s tím chipsetem samotným nekomunikuje pomocí 4, ale pomocí 8 DMI linek. To si můžeme zjednodušeně řečeno představit jako PCI Express 3.0 linky, takže místo 4 linek to komunikuje 8, takže přenos mezi chipsetem a procesorem je kolem 8 GB za sekundu. To je hodně důležitý kvůli rychlosti komunikace s novými SSDčkama. Doposud, když jsme tady měli dvě PCI Express 3.0 SSDčka, tak jsme byli omezený na maximální rychlost maximálně 4 GB za sekundu právě kvůli komunikaci procesoru s chipsetem. Neboli to bylo omezené na maximálně 4 GB, ty SSDčka PCI Express 3.0 mývají rychlost kolem, řekněme, 3,3-3,5 GB za sekundu, takže téměř polovina maximální rychlosti zůstávala pryč. Teďko bychom neměli být omezený. Druhá zásadní věc je, že procesory 11. generace podporují PCI Express 4.0. To znamená, že máme k dispozici dvojnásobnou rychlost při stejném počtu linek ve srovnání s PCI Express 3.0. To znamená, že PCI Express slot grafické karty má až dvojnásobnou datovou propustnost. Další zajímavá věc je, že tyhle ty procesory 11. generace ty obsahují 4 PCI Express linky navíc, které jsou připojené přímo do M2 slotu a jsou to zase PCI Express 4.0 linky. Takže kromě toho, že tady byla zdvojnásobená rychlost připojení M2 SSDček, tak máme ještě navíc další M2 SSDčko a to samotný má taky zdvojnásobenou rychlost. Takže teďko Intel skutečně srovnává krok s AMDčkem, co se tohle toho připojení týká. Teďko už na Intelu nejste omezený tak, jako jste doposud byli. Jinak na základní desce jsou ještě tři PCI Express sloty. Tyhle ty PCI Express sloty ty mají připojení z toho chipsetu. To znamená, že jsou to PCI Express 3.0 linky a sdílí tu svoji rychlost s těma dvěma M2 slotama. Takže teoreticky, kdybyste sem dali M2 SSDčko a do tohohle toho slotu jste v redukci dali taky M2 SSDčko, tak už budete omezený, řekněme, na 2/3 maximální rychlosti, protože Když budem uvažovat nějaký teoretický maxima, tak to je 4 GB za sekundu, 4 GB za sekundu, 4 GB za sekundu, ale ta rychlost mezi chipsetem a procesorem je zhruba nějakých těch 8 GB za sekundu. To je využití skutečně extrémní, je nepravděpodobný, že by někdo něco takového používal.
ale zásadní je, že proti předchozí generaci došlo ke zlepšení. A jinak, tohle je sice 16-rychlostní slot fyzicky, rozměrově, ale v sobě, možná, že to vidíte, má pouze 4 PCI Express linky elektrický, takže můžete tam sice dát nějakou další kartu, například můžete tam dát druhou grafickou kartu, ale bude omezená pouze na 4 PCI Express linky, což pro grafickou kartu výkonnou může být omezující, ale pokud sem dáte třeba NVSSD, není žádný problém. Tady jsou klasické jednorychlostní sloty. K procesoru patří 4 sloty na rámku, je to DDR4, a každý ten slot umožňuje osadit až 32 GB modul. To znamená, že maximální kapacita na této platformě je až 128 GB operační paměti. Další dobrá věc, kde Intel srovnává krok s AMDčkem, je to, že doposud do procesorů 10. generace byly podporované paměti s nativní frekvencí maximálně 2933 MHz, zatímco teď od 11. generace už je nativně podporovaná i frekvence 3200 MHz. Takže tím zase srovnáváme krok s AMDčkem. To neznamená, že pomocí přetaktování nejste schopný paměti nastavit na vyšší hodnoty. Je to možný, ale už to není zase v rámci specifikace, takže Intel vám nezaručuje, že to bude fungovat. 3200 MHz už zaručuje, že bude fungovat. Potom se podíváme na USB konektory. Tady je jeden interní dvojtej USB 3.0 konektor. Potom tady je jeden USB typ C, ten má taky rychlost USB 3.0. USB 3.0 tím myslím 5 gigabitů za sekundu. Potom tady máme ještě jeden interní dvojtej USB 3.0 konektor a potom jsou tady dva dvojtý USB 2.0 konektory. Takže co se USBček týká, řekl bych, že jako interně je tato základní deska nadprůměrně vybavená, především jeden ten dvojtej USB 3.0 konektor navíc. Ještě jsem trošičku přeskočil SATA konektory, takže jsou tady 4 SATA konektory a jeden z nich je sdílený s jedním M.2 slotem, pokud budete používat M2 SATA SSDčko. To je něco tak strašně nepravděpodobného, že to jenom zmiňuji, ale pravděpodobně vás to nebude omezovat. Pokud budete používat NVMe SSDčka, PCI Express SSDčka, měly by být aktivní jak všechny M2 sloty, tak ty 4 SATA konektory. O napájení základní desky se starají dva konektory, jeden 8-pinový, jeden 4-pinový, nevím, jestli tam vidíte, a ten hlavní typický 24-pinový konektor. Co se týká ventilátorových konektorů, tak ten máme dva procesorový, 4-piny, všechno to jsou 4-piny. Potom tadyhle je třetí 4-pin, čtvrtý 4-pin a pátý 4-pin. Řekl bych, že to je dostatečné množství. Mě celkem často překvapuje, že na této straně základních desek občas nebejvají tyhle ty větrákové konektory. Já obecně bych spíš dal, jako moc bych konektor nedával sem, já chápu, že to je pro vyfukovací ventilátor na zadek skříně, když už tenhle ten konektor pro zadní ventilátor někam dávat, spíš bych ho dal nahoru a potom bych řekl, že pro nějaký přední ventilátory by rozhodně bylo rozumnější, aby ty konektory byly tady, podle mě takhle dole jsou dost na nic. Jako, a tady se ani nedá moc mluvit o tom, že by se to na tu základní desku nevešlo. Tady to vypadá, že je prostě volný prostor. Takže já osobně bych tyhle ty konektory přesunul sem, aby čelo skříně bylo možné takhle jednoduše jít zapojit. Kdyby vás to zajímalo, tak základní deska má i možnost připojení RGB. Tadyhle je normální 12V RGB, tadyhle je 5V adresovatelný digitální RGB, tadyhle je druhý konektor pro normální 12V RGB, tadyhle je druhý konektor pro 5V digitální adresovatelný RGB. A nakonec se takhle na vrchu základní desky podíváme na chladiče napájecích obvodů. Ty vypadají slušně, jsou to takový hliníkový pasivy. Já vám to zase otočím, abyste na ně viděli, abyste viděli profil. Mají slušnou plochu, takže pro přetaktování 8-jádrových procesorů, což je v této generaci, v té 11. generaci maximum, bych neviděl žádný problém. I pro přetaktování 10-jádrových procesorů té předchozí 10. generace by snad neměl být problém. Tak teď se podíváme na konektory na zadní straně. Vzadu začneme třeba od USBček, takže tady jsou dvě USBčka, tady jsou dvě USBčka, tady jsou dvě USBčka. Tyhle ty horní USBčka, ty černý, to jsou USB dvojky. Tyhle ty dvě USBčka, jedno z nich je typ C. Tohle ten typ C, to je USB 3.2, neboli to, co se jmenuje 3.2
2x2 a ty až 20 gigabitový konektory. Potom tohleto, takový ten světlejší modrej, to je USB 3.1 neboli 10 gigabitový konektor a tyhle ty dvě normálně modrý, to jsou USB 3.0 neboli 5 gigabitů. Potom je tam 2,5 gigabitová síťovka, PS2 konektor, 5 jacků a optický konektor pro až 7.1 reproduktory a potom jsou tady dva konektory, pokud máte v procesoru integrovanou grafiku, což většina těch modelů Intelu má, pouze pokud jsou, mají v názvu F, takže je tomu 10900KF nebo 11700KF, tak by to nemělo. A DisplayPort je DisplayPort 1.4, HDMIčko, pokud používáte nejnovější procesory nebo 11. generace, tak to podporuje HDMI 2.0. Pokud používáte generaci 10., tak to podporuje pouze HDMI 1.4. Teď se podíváme, jak vypadá BIOS.